Zdarec všichni, moje jméno Nejva, hrajeme Euro Truck Simulator 2 a já mám pro vás dvě takové zásadní prohlášení, o které se s vámi potřebuji podělit. To první prohlášení je o tom, když se podíváte, moudřejší a bystřejší z vás už možná vědí, úroveň 0, 134 XP, nováček, peníze 6065 euro, ujetá vzdálenost zhruba nějakých 150 km nebo něco na ten způsob. Přišel jsem o svůj profil, reinstaloval jsem počítač, nezazálohoval jsem si ho, nepovedlo se mi ho obnovit, takže všechny ty miliony eur, který jsem měl na původním profilu, všechny ty garáže, najetý kilometry, všechno je pryč a já začínám úplně znovu. A mě to vůbec nevadí, protože ten začátek té hry, kdy se prostě nějakým způsobem musíte proploukat a musíte bojovat a zápasit s tou hrou, je stejně úplně nejzábavnější, takže jedeme od začátku, pojedeme teďka zakázku číslo 3 a pojedeme si to prostě všechno úplně tak, jak to má být, abychom si tu hru co nejvíc užili. Prohlášení číslo 2 je to, že máme Beyond the Baltic Sea. Tady vidíte, že nám přibylo Litva, Lotyšsko, Estonsko, Jižní Finsko a Rusko. Máme tady spoustu nových měst, 13 000 km. 24 nových měst, asi to všechno znáte od jiných prostě lidí, co to natáčí, případně máte sjetý SCS blogy, spousta z vás se vsadí tady tohle DLCčko už máte taky nakoupený. Pojďme si prozkoumat Beyond the Baltic Sea, jsem na to docela zvědavý. Už svoji garáž jsem si dal do Kaliningradu, ujel jsem si tady nějakou menší cestu do Kaunasu, tady je úplně perfektní vidět, jak to tady vidíte, že to nemám prozkoumaný z toho Kaliningradu úplně celý, tak jo, tady to prostě chybí, já jsem tady jakoby vyjel ze silnice a nemohl jsem tam prostě dojet, nemohl jsem se na ní vyškrábat, takže jsem musel do servisu. Klasický příběh z ETS, znáte to. Nebudeme zdržovat, pustíme se do nějaký pěkný zakázky, kterou tady máme. Kaliningrad Bialystok, že bychom měli zpátky do Polska, to se úplně nechce. Kaliningrad do Karlskrony, to se mi taky úplně nechce, kam tady všude máme. Já bych rád nějaký místo, jakoby tady. Podívej, tady je Šiaulaj. Šiauliaj. Sakra. No a to je z Kaunasu, to je z toho místa, kde teďka jsme, že to nemáme z toho Kaliningradu. Co je tady? Klaipeda. Kaliningrad, Karlskrona. Klaipeda, hele, tady máme Klaipedu. A to je dokonce, to není z Kaliningradu, to je taky z Kaunasu. Ale víte co, tady to z toho cokoliv, to se mi docela líbí. Pojedeme s Actrosem, což není úplně jako nejlepší. Je to jedna hodina, ne, to je nabídka, za jak dlouho to vyprší. Máme tady nějaký jakoby další informace k tomu? Nemáme. Vezmem to, nebudeme se s tím prdět a pojedeme. Vezmem si zakázku z Kaunasu do Šiauliaju. Cokoliv. Titansta série je teďka takový trošku oživení a obnovení na Nejva Games, protože nějakou dobu jsem nenatáčel, byl tam velký propad. Máme rozjetých několik projektů, několik zajímavých věcí, které bych rád dotáhnul. Tady to, že jsem přišel o ten profil, je trošku takový jako menší krok zpátky, ale nevadí, no to bude zajímavější. Máme téměř všechny DLCčka, kromě nějakých jakoby paint jobů, který nemám hotový, který jsem si nekupal, protože to by takový nějaký... Máme nastartováno, máme zřezeno, máme, můžeme jet. Který byly nějakým způsobem jako takový ty lokální paint joby nějakých jako menších zemí. Prostě nemám, nekupoval jsem je zatím, nepsal jsem si do SCS, protože mě to přišlo takový jako úplně zbytečný. Možná teďka dokoupím nějaký tady ty litevský paint joby, protože ty byly docela jakoby zajímavý a docela tematicky se hodí samozřejmě tady k tomu DLCčku Beyond the Baltic Sea, tak možná něco dokoupíme, ale máme téměř všechny DLCčka, jak mapový, tak takový ty nákladový. Jeden z posledních jakoby dílů, který jsem tady pro tu sérii dělal, bylo vlastně to ten special transport, co to jmenovalo, nebo special cargo, teď asi přesně, special transport, ty těžký náklady, který byly prostě, to je úžasný DLCčko,
Moc se těším, až se k tomu zase vrátím, jestli se nějaký těžký náklad odvezu. Tam to vlastně o tom, že máte, nejenom že vezete jakoby speciální, fakt opravdu těžký nadměrný náklad, ale máte k tomu i takový ty doprovodný vozy a musíte s nimi různě jakoby kooperovat. Musíte mít na to dobrý tahač, který vám to všechno utáhne. Takže toto DLCčko bylo opravdu hodně povedený. Já vám tady někam zkusím dát odkaz někam do informací na ten díl, který jsem natáčel, protože se docela povedlo, si myslím, byl celku pěkný. Takže se určitě podívejte, pokud ho ještě neznáte. No a mě to vede jakoby k nějakému dalšímu nápadu. A jelikož máme všechny ty nákladové DLCčka, máme tady třeba to High Power Cargo, tak bych moc rád udělal vlastně díly z High Power Cargo a rád bych tam vlastně natočil nějaký třeba kratší díly, ale se všema těma nákladama. Tam je asi 7 až 10 různých nákladů, moc pěkných, jsou tam různý motory, nějaký lokomotivy, helikoptéra, turbíny a podobně. Tak bych chtěl udělat takovou minisérii, kde si prostě naložíme nějaký tady tento High Power Cargo a někam to odvezeme, abychom se podívali na ty modely těch nákladů, jaký jsou a podobně. Protože to si myslím, že stojí za to. Další věc, kterou máme jakoby rozjetou, a to je takový jako Neverending Story, jsou naše live streamy, aka konvoje. Jezdili jsme, myslím se, jakoby relativně pravidelně jednou týdně na multiplayeru. Vždycky se nás sešlo někdy víc, někdy míň, jak lidi měli náladu, a třeba 2-3 hodiny jsme jezdili. V tomhle tom bych chtěl pokračovat možná už proto, že si o to spousta lidí píše. Když jsem teďka jakoby znovu objevil na YouTube, tak první věci, které jste mi psali, jestli budou se nějaký live streamy, takže budou. Vidíte, že mám hru už nainstalovanou, máme DLCčka. Ještě musím nainstalovat multiplayer a nějak to ponastavit, aby to fungovalo mezi sebou. A pustíme se do toho, protože to bude hodně dobrý. A trochu si myslím, že by asi bylo potřeba, abych měl něco najeto, udělali nějaký XP, abych si mohl pořídit minimálně jakoby svůj vlastní tahač, se kterým to bude jako všechno mnohem lepší a barevnější. Takže chvilku mi ještě dejte, ale já si myslím, že velmi brzy nějaký live stream zase spustíme, ať se potkáme a pokecáme. Ty live streamy byly fajn, dělali jsme spoustu nejrůznějších jakoby lokací, dokonce jsme jeli jeden úplně perfektní a to video vám taky tady někde nalinkuju. Byl to cesta kolem světa, cesta kolem Evropy spíš. Bylo to za 1000 odběratelů na mém kanálu, takový jakoby speciál. Jeli jsme to, myslím si, jednu sobotu, nebo možná neděli, teďka si přesně nejsem jistý. Začali jsme někdy v 8 ráno, nebo tak nějak, a celý den jsme jeli prostě až do večera. A objeli jsme Evropu, začali jsme někde nahoře ve Skandinávii, myslím si ve Švédsku, a celou Evropu jsme objeli po těch nejzasších silnicích, které tam jsou, kolem do kolečka, a skončili jsme zase zpátky ve Skandinávii. Bylo to super. Nejelo nás tolik, kolik jsem si představoval, že nás pojede, ale bylo to perfektní, lidi se různě střídali. Byl to myslím si, povedený live stream, tohle toto. Doufám, že bude mít zase možnost něco takového udělat. Vím, že spousta z vás navrhovala různý šílené věci. Někdo říkal třeba, udělejte pentagram, tak jak budete vozit zakázky uprostřed Evropy a podobné věci. Uvidíme, něco vymyslíme určitě. Těším se na vás. Zkuste mi třeba napsat dolů do komentářů, jak byste si to představovali, ty live streamy, který den by se vám hodil nejvíc, a určitě to nějakým způsobem přizpůsobíme. Já mám v tomto chvíli takový docela volnější program, protože pracuji z domu, takže nemusím nikam denně dojíždět a je to takový docela v pohodě. Tak zatím, než se něco udá, nějaká změna, tak můžeme nastavit nějaký režim, můžeme jezdit. Ideálně by bylo, kdybychom jezdili pravidelně, si myslím, protože si lidi jakoby zvyknou za prvý, jak chodit na ty live streamy, jako se dívat, tak chodit jezdit ten Eurotruck Simulator, takže zkuste navrhnout nějaký den, který vám bude nejvíc vyhovovat, a pustíme se do toho. Projíždíme tady první kilometry. Wow, tady nějaký město. Moment, co to je za město? Projíždíme první kilometry vlastně Beyond the Baltic Sea, to je furt ten Kaunas, jo? OK. Šiauliai, tam jedeme. To mě zajímalo, jestli to speciálně vybírali kvůli tomu blbýmu jménu, tady to město. Tady je prostě nějaký město, kterým nic nevíme, ale to nevadí. Tam jsou prostě domy. Slibuju, že tady nějaká speciální, jakoby ta
baltská architektura, ještě jsem nic z ní neviděl, ale pokud jsem viděl dobře na těch jakoby obrázcích, hej, policajti, už někoho mají ulovenýho, to je dobrý. Tak jsou to různý takové jakoby historický stavby, které vypadaly moc, moc pěkně. Docela se na to těším. Určitě tady budou nějaký zase jakoby achievementy, když projdete nějakou jakoby lokací známou, takovou tu geograficky známější lokací, tak tady jsou různý achievementy a různě se můžete pokochat. A co rozhodně přibylo, tak jsou modely aut. Moc mě překvapilo, že tady jezdí Lada Niva. Nevím, kdo z vás si to pamatuje, ale to je takový, to byl jako ruský offroad. Byla to Lada, což je prostě jako výrobce ruský aut samozřejmě, to asi všichni znáte. 4x4, to auto bylo strašný shit, když to porovná jakoby s těma věcma, který jezdí jakoby jako offroadový nebo jeepy teďka, tak to úplně pekelný, ale tenkrát v té době, když to jakoby byla novinka, tak to bylo jako kvalitní auto, lidi si to kupovali dokonce na různý jakoby offroad závody a podobně. Bohužel to pamatuju ještě tyhle ty věci. A co tady je, tak je tady normálně UAZ 452, kterému se říká Buchanka. A to je auto, který prostě bylo, já doufám, že ho potkám někdy po cestě tady, to není ono rozhodně. To je auto, je to taková jakoby dodávka, určitě to znáte, má to jakoby hrozně kulatý tvary. A ona, jako ta první verze byla vydaná nebo vyrobená někdy v 70. letech. A od té doby se to téměř fakt nezměnilo a to auto se pořád vyrábí. A v těch východních zemích to je prostě hrozně oblíbený a jakoby hodně to tlačí a prodávají, protože tady ty auta jsou, oni jsou prostě jednoduchý, tam si to spraví prostě všichni na koleni v tom Mongolsku prostě, když si jim to rozbije někde na cestě, tak vytáhnou kladivo a dají to dokupy. A to jsou hrozně populární. Samozřejmě jakoby vzhledem k tomu, že ta koncepce jakoby stará, tak to vlastně jakoby téměř nic nestojí, nebo ne nic nestojí, ale ta cena je jako velmi, velmi přijatelná i pro ty východní státy, kde jakoby ta kupní síla není taková. Podíváme se na to. Jednu dobu jsem uvažoval, že tady to auto pořídím, tak jakoby z legrace prostě nějaký ojetý, protože oni ho hodně používají, nebo hodně používají. Některé tady ty verze jsou jakoby už veteráni. To auto má obrovskou výhodu, že ten podvozek, on vychází z toho UAZu, z toho novějšího, z toho staršího, takový ten Jeep vojenský v československé armádě byl jakoby nasazený. A ta koncepce, jakoby ten podvozek, to auto je jako nezničitelný, jednoduchý, projde to úplně všechno, prostě vysoký. A on je to jakoby nasazený na to tady ta karoserie vlastně té dodávky, nebo to byly jakoby sanitky. A ono to projde strašně moc, takže si to pořídíte jako veterána nějakou tu starší prostě verzi, kterou třeba se dá koupit někde od nějakých prodejců různých jakoby vojenských veteránů nebo vozidel, tak i s tím si užijete strašně moc legrace. Když si koupíte prostě třeba amerického Jeepa Willise, který tam prostě jako to je takový klasický veterán vojenský, tak oni ty auta už jsou jakoby opravdu starý, to je jakoby první, ale druhá světová válka. Takže to spočítejte prostě, kolik let už ty auta mají. Už to není taková sranda, musíte tomu být jako velmi opatrní, musíte si ho hejčkat, jo, tam prostě neroztáhnete na žádnou rychlost. I do toho terénu už prostě jakoby člověk s tím asi nerad jezdí, protože to auto je za prvý strašně drahý a za druhý se jakoby může asi poškodit, protože ten materiál už je jakoby unavený. A tady ty ruský buchanky, tak nejenom, že to je jakoby veterán v vozovkách, ale dokonce si s ním užijete nějakou jako docela dobrou srandu, když s ním vyjedete do terénu. Titans to, co jel kolem nás, tak to byl Lada Niva, to byl ten offroad, o kterým jsem mluvil na začátku, takový to hrnatější. Asi se to úplně neviděli, já zkusím někde najít nějaký auto zaparkovaný, bychom se mohli prohlídnout. No já doufám, že tady v tom městě, kam jedeme, nechtějte po mně, abych opakoval název, najdeme zaparkovanou buchanku. To. A jsem zvědavý, jaký další auta tady najdeme, protože si sem dali tady ty dvě naprosto ikonický auta ruský. No, jsou ruský, jsou prostě vyráběný v Rusku. Tak tady budu učit něco dalšího, mnohem lepšího, tyjo, který. To jsou věci, které vás trknou do očí hnedka na začátku, že to prostě jakoby vidíte a poznáte. Ale k těm dobrým, fakt dobrým věcem, tak na ty si musíme počkat. A musíme objevit, protože budou někde určitě schovaný. Tak, tamhle vzadu už vidím, že se nám rýsuje město. Nevím, jestli to je přesně to, do kterého jedeme, ale myslím si, že jo. Wow, tohle to byla litevská, nebo kde to jsme, policie ve Škodovce. Škodovky jsou úplně všude. Měl jsem možnost teďka jakoby trošku cestovat Španělsko a Švýcarsko a tak a potvrzuji, Škodovky jsou hojně úplně všude. Nevím, čím to je, možná jakoby tím
poměrem cena-kvalita, ale škodovky, a.k.a. lopaty, jsou úplně všude. A překvapilo mě třeba v Barceloně, tak jakoby tam jezdí spousta taxíků a spousta z nich, jako jedna třetina, jsou prostě opravdu Škody Octavie. I takový ty úplně starý, ty první série tam jsou ještě k vidění. Docela příjemný. Tak wow, to byl docela pěkný návěs. Co tady by další věc, která mě úplně minula, tak někdo mě psal, myslím si na Facebooku nebo pod nějaký video, že tady přibyly nějaký další návěsy, ke kterým bych se rád podíval. Byly prej součástí nějakého normálního updateu, který jsem bohužel minul, ale zkusím se po něm podívat a podívat se, jaký návěsy to jsou, abychom si je prohlídli jakoby trošku detailně. A rozhodně se musím podívat na ty návěsové DLCčka. Úplně mě chytá takový nadšení, že bych to chtěl natáčet teďka hnedka. Tak uvidíme třeba dneska, ještě natočím nějaký další díl. A ta věc teda, že jsem přišel ten účet, tak to mě bohužel úplně jako nesedí do toho, co chci dělat. A my to zvládneme, určitě to zvládneme. Máme to nějakých 40 kiláků. Co to je tam, jsou nějaký vlajky? Přijíždíme, já si myslím, že nepřijíždíme hranice. To je nesmysl, že jo? Ale co je zajímavé, když se tady přijíždí hranice, jo, to on jste nějaký prodejce zahradní techniky, zemědělské techniky. Tyjo, policajti jsou tady hodně aktivní. Asi ti úplatky. Tam stál policajt, je proti němu normálně řidič, wow. Když tady přijíždíte hranice, tak dokonce je tady taková jako obstrukce. To není jak v Evropské unii, že jo, tady prostě, nebo schengenský prostor, tak. Tady jsou jakoby hranice tvrdě nastavené s kontrolama, takže na každý hranici musíte zastavit, předložit doklady a celníci, nebo pohraničníci, nebo jak se to jmenuje, tak vám kontrolujou doklady, jestli máte v pořádku. Já jsem překračoval hranice tím dvakrát, všechno bylo úplně v pohodě zatím, takže nemůžu říct, jestli tady může dojít k něčemu, jakože řeknou, ne, vaše doklady nejsou v pořádku, ale jestli jo, tak je to hustý, to mě zajímalo, jakoby za jakých podmínek. A na to se musíme podívat, jo. To zkusíme třeba vytrolit nějaký celníky, aby nás nepustili třeba do Ruska. Což asi v tuhle tu dobu bude docela jednoduchý. Tak, brzdím. Tady ten kamion má nějaký zvadlý brzdy. Ha. Karavan. Audi. Jo, a tohle je taky ruský auto určitě. To byla nějaká ta novější Lada, pokud se nepletu. Tak, tady máme servis. Zajímavý. Oh, tyjo, Xiaoliai. Nádherný nápis, nádherný uvítání do města. Ok, to se mi líbí. Je to takový placatý tady zatím, což jako neříkám, že je špatně. Tam je nějaká benzínová pumpa. A já musím tady odbočit, máme zelenou. Objevili jsme nový město, což je perfektní. To je třetí město v Beyond the Baltic Sea. Předpokládám, že tady bude zase spousta achievementů, takže čekal bych, že za objevení všech měst tady z toho DLC dostaneme prostě nějaký achievement, pak se na to můžeme podívat a můžeme studovat nějakou soutěž, kdy za jak dlouho to všechno objedeme. Tak, typická ruská architektura. Wow. To je jako na jižáku tohle z toto. To je hnusný. Teďka tady. Doleva, pozor, tady nějaká značka, na ti neseberem. Wow, tyjo. Tak jako téměř depresivní, tyjo. Nevím, co je Xiaoliai za město, ale možná se tam jako asi nechci ani úplně podívat. Tak, další křižovatka. Tady takový nějaký hodně zvlněný. Nemůžu, tyjo, kamion. To málem bylo velký neštěstí, tohle toto. Ok, můžem? Vypadá to, že jo? Cesta se zdá být volná. Přepneme se do kabiny, to je přece takový lepší pohled. Tak a hnedka tady zase musíme doprava. Trošku tomu přišlápneme brzdu. Tak. A tady mezi domy. O, v tom je taková nějaká hodně industriální část. Ok. Jo, máme tady otevírací brány, jasně. Ty si pamatuju, ty tady. Jaká zdržovačka strašlivá, tohle z toto. Z těch nejsem úplně nadšený. Tak, já přeskočím parkování, sorry, budu lama.
Vynikající hodnocení, kde jsme nic neškrtli, což je super. Úroveň 1, výborně, máme úroveň 2, perfektní, tady v tom dílu si dokonce vylevelujeme. Já nebudu dávat ADRK, já si dám dlouhou vzdálenost, protože to budem potřebovat použít. A je to, koukneme, co nám přišlo za maily, určitě nějaký nabídky půjček. Z Brusnově tahače Volvo nám nabízejí, půjčka, ten někdo hledá řidiče. Sorry, zatím ještě nejsme na té úrovni, abychom mohli použít vlastní tahač. Máme teďka nějakých 9613 euro, což prostě je úplně prd. Každopádně podíváme se na mapu, kolik toho máme. Žádná celý 43% prozkoumáno, to je peklo, tyjo. Proč já, jo, to je moje, tam mám garáž. A teďka jsme v Šauliaji. Máme objevený Kaunas, Šauliaj. Je tady spousta měst, teďka úplně přesně nevidím, kolik měst tady je. 24 nových velkých měst a spousta určitě menších. Je tady rozhodně spousta prostorů, který můžeme prozkoumávat. Tady na to Finsko se docela těším, to bude určitě zajímavý. Já zkusím nějak vymyslet, jakým způsobem nabrat zakázky tak, abychom se mohli posouvat tady tak nahoru. A tu první věc, kterou uděláme, tak bude to, že si koupíme vlastní tahač. Kdybych se zadlužil, uvidíme. Nebudeme to hrotit, já se s vámi pro tuto chvíli rozloučím. V příštím díle se podíváme na nějaké další dobrodružství z Beyond the Baltic Sea. Uvidíme, jak to vymyslíme. Nezapomeňte určitě napsat nějaký návrh termínu na ty livestreamy, protože na to se těším a určitě se přizpůsobím, jak se vám to bude hodit. No, pokud se vám to líbilo, tak určitě nazdílejte, říkám to, po každý sdílení je velmi důležitý, dejte like, udělejte cokoliv. Hlavně se mějte fajn, dejte dobrou hru a uvidíme se příště. Zatím čau.